Dočkali jsme se. Utrpení Petra Vondráčka končí a na Jakuba Koháka vletí George Michael. Přesně tak, jdeme na to. To my heart, you send me sky high by that loving store. Jennifer came to my brain, goes a bang, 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 did my fame do same. But something's bugging, something got right. My friend best told me, did last night, left me sleeping in my bed. I was dreaming, should've be with you instead. Wake me up before you go, go, leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go, go. I don't want to miss you when you hit that high. Wake me up before you go, go. Leave me hanging out like a yo-yo. Wake me up before you go, go. Take me dancing tonight. I want to hit that high. Love, baby, move in tight. We'll go dancing tomorrow night. Call out their bodies, won't be bad. They can dance, we'll stay show and stay. Wake me up before you go, go. Leave me hanging on like a yo yo. Wake me up before you go, go. I don't want to pay tonight, is that bad? Wake me up. Before you go, go, cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go, go. Take me dancing tonight. Wake me up before you go, go. Don't you dare leave me hanging on like a yo, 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 yo. Take me dance now. Go, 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 go. Whoa. Woo. Go, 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 go. Wake me up for you, yo, yo. Tak já nevím, co všechno ještě ten Petr bude muset udělat, aby rozehřál naší porotu. To bylo úžasný. Já bych teda musím, já jsem hrozně ocenil tu jemnou práci hereckou, jestli jste si všimli, protože on mezi těma čtyřma holkama byl šťastný, ale mezi těma klukama byl úplně nadšený. Všimli jste si toho rozdílu? Všimli. Jitko? Krásný, krásná, jemná, co to je? Promiň, ten límeček je takovej, jo, aha. Že jsem se pomodlil radši. Jsem taková decentní dneska, no tak, ano, tak jako svatá matka vypadáš. Ne, viděla jsi ptáky v Trní, Jituško. To není nic ve zlým, jenom je to krásně decentní. Já to mám takhle rád. Slyšel jsem dobře. Hele, já takhle za, jakoby za heterosexuální část naší dvojice můžu říct, že dobrý. Hele. Čili George Michael řekl, viděla jsi ptáky v Trní? Tam hrál můj kamarád Richard Chamberlain, to viděli jste, ne? A tam hrál, měl takový límeček, nic dobrý, jdeme dál, samozřejmě, to nebyla žádná provokace. Porotkyně bych si nerad rozházel, že ano? Trošku jsem mě rozhodil, teda. Já jsem tě chtěla pochválit, ale ne, já jsem chtěla pochválit tu jemnost těch pohybů, jak si tak sladce se skočil z těch schodů, to mě, hrozně mě to pobavilo. Ano, byl jsi sladký, máš krásný vlasy, krásný číslo, fakt to, jako, myslím, že jsi to tam dal jako výborně, toho pána, kterýho já teda fakt nemusím, a bylo to výborný. Jituško, děkuju. A Bělko. Ja sa pridávam za dievčatá, že aj mne si sa páčil, napriek tomu, že ti asi o to veľmi nešlo, tak ako ani Georgeovi Michaelovi o to nikdy nešlo a stále sa nám páčil aj tak vždy. Nikdy nevíš. Takže nikdy nevíš, nikdy nevíš. Ako sa veci zvrtnú. Ale ja aj tak obdivujem, ako vy to dávate za jeden týždeň vôbec sa naučiť choreografiu, tancovať, spievať. Mne na to nejak by chýbali asi hemisféry, takže ja naozaj rozumiem tým ženám, ktoré vraj ti ponúkajú na ulici jedlo.
pretože si niekde na spodku vraj toho rebríčka, ja tomu vôbec nerozumiem a ja by som ti dala tiež jedlo, aj keď sama mám málo. To tady říkali, jo, že mi dávajú jídlo niekde. No. To si říkal ty? Áno. Víš co, ide mi k šípku. Pozor, už si nejaký príliš hetero. Drž to, drž to. Tak a teď se zeptáme toho, který za tvé dno hodně může. Jakube, já bych jenom připomněl ty petice venku, zachraňte Vondráčka. Ano. Abys přece jenom byl decentní. Během písně se tam vyskytlo ještě daleko víc obdivovatelů, úplně jiné komunity. Štípu ho tady do zadku, takže. Tak, pojď. To je stehno. Ne, buďte upřímní, já nechci žádnou falešnou tuhle ne, Petře. Petici. Petře. Ano, Jakube. Ty jsi povolil kyčle. Povolil jsem kyčle. Já jsem si toho všim, to bylo opravdu rajcovní, mělo to takovej lehký nadhled, tam jsi odbíhal, aby si seskočil, ten odběh byl úplně takový jako povolený. Jo? Ty víš, co ti myslím. To jsem chtěl samozřejmě. To bylo úplně vynikající, ta bílá ti strašně sekne. Dík. Vlasy. Jsem vlastně takový nebude zdravotní si bratr, kdyby se něco někomu stalo tady, tak... Já myslím, že ten George Michael byl z té dvojice v Ham, ne? Ano, v Ham. A kdyby náhodou potřeboval toho tmavouše do té dvojice... Andyho. Já myslím, že dneska s tím tvým dnem něco uděláme. Petr Vondráček, prosím. Děkuju. Jak jde?